Tak je 5. října 2020 a konečně mi došel balík po 12 dnech, co jsem si objednal herníčky s pletením. Doufám, že to bude dobře. Jo. Zabalený je to dobře. Iu, ty jsou velký. Iu. Prasklý hrníček. Ne. Prasklý ucho, to už slyším, jak to. Zabalený to je, ale stejně. Ne. Pane bože, já mám smůlu. Ne. Ten druhý je aspoň v pořádku. Taky ne, ty vole, to cítím, jak to rachotí. Ty vole, to je úplně se to rozpadlo. No ty kráso. Pletení je moje vášeň. No to snad není pravda. Přes 500 v čoudu. No to ne teda. To ne teda. To teda budu reklamovat teda tohle. No Kristovi rány. Takový to mohlo být hezký. Jsem pletař kohlík na odvíkajce. Dělám si srandu. Podejte mi jehlice. No ale tohle to je úplně... Pletení je moje vášeň. No to je strašný. Tak 12 dní to trvá, než to dovezou. A ještě to dovezou to rozbitý. No to jsem nasranej teda. No to snad není pravda.